Bum, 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 bum. A paci, paci, ukaž. Mluví paci, paci, táda. Umíš paci, paci, pacičky? Dělej paci, paci, pacičky, táda. Dělá táda paci, paci, pacičky? Hone. No hone, udělej paci, paci. Udělej paci, paci, paci. Hone. No hone, paci, paci. Ukáž. Ukáž paci, paci. Hone. Dělej paci, paci, pacičky. Hone. Paci, paci, pacičky, ale pořádně, ručičkama oběma. Tak a paci, paci. Udělej paci, paci, honem. Paci, paci. Udělej paci, paci, pacičky, honem. Paci, paci, pacičky, honem. Paci, paci, honem. Ukaž, jak to umíš. Paci, paci, pořádně. Paci, paci, pacičky. Táta koupil botičky. A maminka pásek na myší oči.